A zdar lidi, rád bych vás přivítal u dalšího unboxingu. Tentokrát se podíváme na kameru SE 9000 Pro Cam 4K Wi-Fi Action Camera Ultra HD. Hned ze začátku bych vás chtěl upozornit, nekupujte si to, jsou to vyhozené prachy. Tyto kamery jsou nabízeny za směšné peníze na AliExpressu, eBay a dokonce již se dostaly na české bazary. Pokud se tedy dodíváte až do konce videa, tak zjistíte, co je hlavním nedostatkem. Tuhle kameru jsem si koupil z AliExpressu za 1200 korun, nicméně nabízená kamera pak do týdne zmizela a prodávající na zprávy nereagoval. A peníze? Jsou fuč. A nestalo se mi to jednou, ale dokonce víckrát. Třeba když jsem si chtěl koupit karburátor z Ruska, poslal jsem 3500 korun nějakému Evženovi a opět se vypařil i s penězi. Stejný problém se mi stal již v Česku a to jsem neváhal a šel jsem podat trestní oznámení. Dotyčný byl nalezen a už je pěkně v chládku. Ten mi zase způsobil škodu v hodnotě 3000, když jsem poslal peníze předem a karburátor jsem nedostal. Tento člověk to ale neudělal poprvé a své peníze rozhazoval pak na automatech. Takže opět pozor na platby předem na českých bazarech, nevyplatí se to. Nicméně pojďme zpět ke kameře a mrkneme se na to, jak se vyhazují peníze. Po vyjmutí krabice z ochranného obalu se zaměřím spíše na detaily a na to, jaký jsem měl z toho první dojem. Grafické zpracování krabice není až tak zlé. Z boční strany je náhled příslušenství, které jsou uvnitř obsaženy. Je to asi jediná věc, která je pravdivá, ale k tomu se dostaneme. Na zadní straně jsou specifikace kamery a její možnosti. No nic, koukneme se dovnitř. Uložení veškerých věcí v plastovém deklu mě spíš připomnělo mini pařeniště z Lidlu a jak je vidět, tak na tomhle už se šetřilo. Kameru si dáme ještě na chvilku bokem a vyskládáme si první příslušenství, které mě celkem překvapilo. Jsou tu různé upínáky, držáky, drátky, zdrhovačky, sklíčka, kabely, pásky a spousta dalšího, co se může využít i na originální GoPro kameru. No ale jdem dál a mrknem se tedy na samotnou kameru, kterou teda ještě vyděláme z voděodolného krytu, který taky není k zahození. Nicméně, když jsem kameru chytnul do ruk, už to bylo horší. Působí na mě hodně lacině, je lehká, jak kdyby v ní nic nebylo. Z boku je slot na paměťovku, HDMIčkový vstup a micro USB. A ze spodu je baterie s velice nízkou kapacitou, co se dalo čekat. 900 mAh, takže tak asi 30 minutek nahrávání a konec. Ale teď už přímo k věci. Ukážu vám jednu věc, která není pochopitelná a asi nikdy nebude. Kamera má 4 režimy. Nahrávání, focení, prohlížení a nastavení. Já teda v nastavení nahrávání zvolím režim 4K a zkusím kousek nahrát. Teď se podívám do prohlížení a proč najednou je video ve Full HD, když jsem měl nastaveno 4K? Celkem zvláštní, nemyslíte? Fotografie a ani video neodpovídají tomu, co má být nastaveno. Projdeme si tu ještě pár možností, které tu máme, ale ty nic moc nevylepšují. A ani připojení Wi-Fi nefunguje, takže nic. Koukneme se ještě do letáčku a zde ve specifikacích je napsáno, že max rozlišení je Full HD. Proč tedy v nastavení kamery je umožněno 4K a na krabici bylo taky 4K? To samé udával i prodejce na stránce AliExpressu. Ještě jsem se pak kouknul v PC, v čem teda kamera nahrává. No teda, sami vidíte, Full HD, 30 snímků místo 60, takže ono ta cena vlastně aj odpovídá, je to takové poloviční GoPro za poloviční cenu. Takže se asi není čemu divit. Dám vám sem ukázku videa s porovnáním Nokia Lumie s Carl Zeiss fotoaparátem ve 4K. Otestujeme ve videu ještě nahrávání zvuku.
Takže ještě tak na závěr, fotky to dělá strašidelné, prej teda podle letáčku mají dělat 12 megapixelové, ale spíš to dělá fotky, jak moje stará tlačítková Nokia. Ale důvod je jeden. Co jsem si tak procházel články na netu, tak jsem se dozvěděl, že do těchto kamer dávají laciné čipy, které prostě nejsou schopny v takovém rozlišení natáčet a nestíhají takový datový tok. Byli takový borci, kteří ten čip přepájeli, dali tam lepší a opravdu ty videa byly kvalitní. Ale tak kdo se s tím chce drbat, jo? Tak jo, viděli jste sami. A dávejte si na takové produkty pozor a nekupujte levné věci, protože pak jsou to vyhozené peníze. Ještě mi napište do komentářů, jestli i vy jste se stali součástí nějakého podvodu, ať už mezinárodního, nebo u nás na bazarech. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa a můžete taky zanechat like i odběr. Tak si mějte a třeba zase u nějakého dalšího videa. Zdarec.